Jo. Chceme tuto krizi řešit ústavně, demokraticky. Se 2 miliony členů byli po válce českoslovenští komunisté největší komunistickou stranou ve východní Evropě. Byli i nejsilnější stranou v parlamentu, avšak neměli v něm většinu a tak se v únoru 1948 zmocnili vlády pučem. Vzpomínky či zážitky si pamatuji. Já byl tehdy v Poděbradech v takové koleji, něco jako public school. Všichni prožívali v podstatě jako půjč. Neměli jsme žádné iluze. Václav Havel se narodil v bohaté a vlivné rodině. Podle svého vlastního vyjádření si žil jako prase v žitě, ale blahobytným rodinným životem tvrdě otřáslo svržení demokracie v jeho vlasti. My jsme byli takzvaná buržoazní rodina, to znamená, že okamžitě po tom únoru nastal třídní boj proti nám. Mému otci patřili restaurační podniky a já si vzpomínám, že matka si tam šla pro maso pro nás domů a už jí ho nedali ze dne na den, že to bude zestátněný. No tak samozřejmě ten režim ovlivnil celý můj život, protože já jsem nemohl studovat samozřejmě jako objekt třídního boje. Vyučil jsem se, pracoval jsem léta manuálně, na vojně jsem byl a určitý handicap, že nemám systematické vzdělání.